Takže čau lidi, tady Honza a dneska nám vítáme u prvního dílu série Dino vlaky. Jsem tu s Jarou. Čus. A dneska začínáme první díl, určitě bude i víc dílů, ale máme tu vláčky, máme tu dinosaury, bude tady survival. Budeme se snažit přivídat nějaký svůj dinopark. Ale je to tady trošku, je to tady jako ten mod na to, nebo tyhle ty dva mody, tak zabírají docela dost úložiště, takže se to bude i trošku sekat, ale tak myslím, jak dokážeme žít. Co? Dobrý. Kam já už tady slyším dupat nějakého dinosaura. Tamhle je! Kam já sám jdu podívat. První dinosauřík. Počkat. Jako pod zemou, a tady našel nějakou vesnici, nebo to je opuštěná. Ahoj, dinosaure. Uá, pavouk! To se fakt nějak hodně seká teďka. To se nám nikdy nestalo, že by se to takhle sekalo. Cože jsi našel? Bacha, pavouk! Dobrý, to se seká, kámo, to nebudu litovat. Kámo, myslel jsi tady tu opuštěnou stodolu? Já jsem tady viděl jenom vesnici. Ale stodola je tady... Stodola, tam vedou koleje, kámo. Tam je další dinosauřík. Kámo, tady je zarostlý vlak. Tady je normálně zarostlý vlak, kámo. No ty. Tak to je hustý, to potom někdy vykopem. Nebo tak to je jenom lesní. Kámo, věci pro něj, tady to je prázdná. Ale kámo, tady jsou normálně věci. Tak ho jdem odkopat. Kámo. To ho pojď odkopat. Ať ho nezničí. Jo, to musíme dát pozor. Kámo, on se dá zničit rukou, nebo... On se dá zničit, ale mě vypadlo, tak já ho položím. OK. Good. All good. Tak to pojď zkusit. Někde jsem tady viděl uhlí, kámo. Jsou tady nějaký staky uhlí, takže... Tady je. To se bude fakt brutálně seká, kámo. Dobrý. Naplníme ten tender. Jak to naplň? Jedeme. No, tak Počkej, bacha. Já to ještě doplním, pak pojedem. Nebo počkat. O ne! Tam to jede! Proč to jede? Pojď zacouvej, no, počkej. Ne, počkej, ať ten tender to. Bacha, zombie! Kamu, bacha! Kamu, jestli mě hitne, tak jsem dead. Kamu, on nám už to sežilo všechno uhlí. Všechno jel jenom kousek. No ani jsme nejeli. No ty si jel. Jestli jdu vykraftit meč, ty jsi taky meč. Jo, vykraftíme please. Ale jenom kamenej, dřevěnej nechci. OK, já se teď budu dělat to. Jdu dělat pickaxe a jdu pro šupu. No, ten je naplněný už. Ještě tam dám nějaký uhlí. Tak, a je to plný. Já jdu těžit kámen, jo, tak... No, jede to. Hezky. Zbylo nám ještě, když tak nějaký uhlí. Jo, máme tady ještě hodně uhlí. Ale jako jeden stack už jsem do toho nasypal. To je rychlý.
Bacha, tady je ještě trať, ale tady už končí. Je, kámo, tady je vesnice. Jsem se podíval do vesnice. Počkej, já tady dám zatím nějaký vozejky, k tomu už připojím. Dobrý. Co tam je za vozejky třeba? No je tady nějaký nákladní. Pak je tady asi na dřevo. Animal car, tam se budou dávat zvířata, kámo. Tak dáme ještě tady, dáme ještě tady ten na dřevo. Do vesnice já potřebuji nějaký jídlo. Já tady pomalu, ale ještě vyjedu ven. Vyjeď. Mám jednu postel. Kam ono to samo jede dopředu. Ty to je upřímné. Ale kam já... What? Ono se to fakt strašně seká. To je divný, mně se to zase tak neseká. No, tak dobrý. Stojíme. A teďka tam dáme ještě pro tebe, aby jsi tam mohl ty sednout. Passenger car. No tak to se fakt hodně seká, kámo. A jako podle mě mým počítačem to nebude. No, mě se to... Já, jak jsme to poprvé zapnuli. Asi jo, no. Když tak už mám 2 postele, tak já půjdu za... Kámo, já jsem tady našel nějakou... Co? Mám jít za tebou? One, neuhoř. Půl hápka, a nemám žádný jídlo. Ne, já seženu skeletona. Neumršej, kámo. Jdu si musím dát rotten flash. Musím to dá zavírat. Kamu máš nějaký... Já myslím, že... Máš nějaký jídlo? Jo, mám tady skeletáky. Jo. Já myslím, že ty vozejky... Jo, víš to. Aha. Tak kámo... Tady se nedá být nahoru. Tak kámo, tohle je velký objev. Dávám to, co tady máš. Dík, kámo. Já mám tady někam dám postele. To se našel tam. A kámo, možná, že máme až moc dlouhý vlak, že se nám už třeba sem nebude vejít na zaparkování. To je hezký. Tak jsou tu nějaký, jo, tady jsou nějaký kolesa. Tak to se tak Tak tady pojď já dát nějakou trasu. Nebo pojďte teď vyspat, tady nahoře jsou postele.
Takže to je první noc v našem novém domečku, kámo. Dáme si tady takhle crafting table. No tak lidi, to by asi pro dnešní video bylo všechno. Tady to byl první díl. Podle toho, jak se nám první díl bude líbit, tak podle toho natočíme i další díl. Určitě, jestli se vám to líbilo, tak dejte like, odběr. A my se s váma loučíme. Takže zatím čus. Čus. Čau.